Letošní rok by mohl přinést naději tisícům chronicky zadlužených lidí. Senát totiž před Vánoci otevřel cestu k jejich snažšímu odlužení. O zákonu rozhodne za dva týdny sněmovna. Co lidem z dluhových pastí může pomoci? A proč by mělo být správné odpustit jim dluhy, když z nich téměř nic nesplatí? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Mým dnešním hostem je Daniel Hůle, analytik společnosti Člověk v tísni, který se exekucím dlouhodobě věnuje. Dobrý den. Dobrý vás. den. Yeah. <laughs> Pane Hule, zhruba před rokem jsme v tomto pořadu, tedy ne s vámi, ale s jiným hostem, řešili, jak v Česku roste počet exekucí a zadlužených lidí. Jak se ta situace oproti Loňsku změnila? Pořád přibývá exekucí a lidí, kteří upadají do dluhových pastí? Tak exekucí určitě pořád přibývá. To vlastně vidíme, že kontinuálně se zvyšuje počet běžících exekucí. Dneska jsme zhruba, otázka jak to se vyvinulo v roce 2018, ale určitě to stouplo, je otázka okolik, protože ve všech předchozích letech to stoupalo. A já možná poupravím jenom ten začátek, ten nejedná se o tisíce lidí, kterým by ten, tato novela insolvenčního zákona mohla pomoci, ale o sta tisíce lidí. Respektive právě v tom je trošičku jakoby to, jestli nám jde o to pomoc deseti tisícům, o což usilují někteří poslanci sněmovny, anebo sta tisícům, kteří to nezbytně potřebují. K tomu se samozřejmě ještě dostaneme do detailu, ale ještě než se tak stane. Stalo se v tom uplynulém roce, kdy se exekuce a skutečně zadlužení lidé staly poměrně velkým společenským Tématem. Tak stalo se něco pozitivního na politickém poli. Přišla nějaká změna, která by třeba tu situaci posunula k lepšímu. Tak myslím, že tam ještě za zmínku určitě stojí to, ale je to de facto už jenom důsledek politiky ex-ministra ex -ministra Pelikána. A to, že od 1. července minulého roku se došlo ke sjednocení všech formulářů, které využívají exekutoři při komunikaci s dlužníky a zaměstnavateli a plácím zde a podobně. Ono to zní jako banalita, ale. Ve své podstatě v tom byla jedna z pastí, kdy z některých exekučních příkazů máme zhruba 154 exekutorských úřadů a skutečně desítky variací podob těch exekučních příkazů. A z některých jsme ani my nebyli schopni vydedukovat, kolik je vlastně dlužná částka, kolik ten dlužník má zaplatit. To znamená, v tuto chvíli velmi jednoznačně dlužník vidí, co má zaplatit, na základě jakého nároku a podobně. Tak to si myslím, že je docela velká změna, i když samozřejmě je to. Jakoby někdo by mohl říct jenom administrativního charakteru. No, nicméně ta klíčová změna se chystá, ta je tedy v té konečné fázi legislativního procesu. Když bychom to vzali postupně, nejprve ten sněmovní návrh sněmovní verzi zákona, o které bude 21. ledna rozhodovat poslanecká sněmovna. Sněmovní návrh počítá s tím, že člověk by mohl být odlužen, pokud by po třech letech splatil alespoň 60% svých závazků, anebo by mohl být odlužen po pěti letech. A to dokonce i v případě, kdyby nesplatil v podstatě nic ze svých závazků. Pouze by těch pět let skutečně zodpovědně se snažil splatit své dluhy a také by platil, tuším, tisíc korun, jak zhruba tisíc korun jako poplatek insolvenčnímu správci. Je to tak. To je verze, kterou vy podporujete, nebo jste s ní spokojen? To je verze, kterou, to je senátní, nikoliv ta poslanecká a to je verze, kterou my podporujeme. Otázka je, jakou má šanci na prosazení. Já myslím si, že zas tak velkou ne, ale Nějaká šance a naděje umírá poslední. Nicméně senát právě tuto verzi schválil. Proč je podle vás dobrá? Proč je lepší než ta sněmovní? Uh, ona, totiž, uh, ona je dobrá v tom, že uh, posiluje práva věřitelů oproti té sněmovní verzi, což o čem se málo mluví, ale zajímavé je, že ministerstvo spravedlnosti, když uh, uh, in, jakoby žádal senátory, aby nepodpořili tuto verzi, tak de facto to tam napřímo uvedli, že to posílí práva věřitelů. Protože dnes v té sněmovní verzi uh, dlužník během toho insolvenčního řízení uh, musí to insolvenční řízení v průběhu je zrušeno, pokud ten dlužník poruší podstatné povinnosti. A ten pojem podstatné povinnosti není nějak definován a blíže specifikován. A na konci je navržen test, kdy když člověk splní těch 30%, tak se má za to, že to splnil a je odlužen. Nicméně to bude, dejme tomu řádově 3-5% těch dlužníků, kteří v tom odlužení budou. A naprostá většina těch dlužníků 30% nesplní. A pak má nastoupit soud, který má posoudit Vodit, ale nemá k tomu žádná vodítka, jestli ten dlužník, i když insolvenční správce neseznal, že ten dlužník neplní, co plnit má, tak jestli plnil, co plnit má. A bude to de facto vystaveno jenom libovůli toho soudu. Teď jste mi jako v podstatě první věc, kterou proč tedy podporujete senátní verzi, to insolvenční novely, říkáte, že to posílí práva věřitelů. Já jsem ale myslela, že to podporujete především, protože to usnadní lidem cestu pro odlužení. Ne, my jsme dlouhodobě označováni jako nějací advokáti dlužníků a že kopeme za dlužníky a nikdo jiný kope za věřitele a pak tady jsou poslanci, kteří jsou rozhodčími mezi, ve sporu těchto dvou stran, ale tak to není. My jsme byli tuším jediní, kdo si udělal, kdo si udělal analýzu toho, jak jsou odměňování insolvenční insolvenční správci v zahraničí, protože uh, paušální odměna insolvenčního správce není zrovna nejmotivačnější a, ten, a uh, ministerstvo navrhuje paušální odměnu. Na ministerstvo jsme se obrátili s tím, že by bylo dobré zvýšit motivaci insolvenčního správce k tomu, aby důsledně dbal na to, aby dluž, jestli dlužník plní to, co dlužit má. To znamená, šli jsme proti zájmu věři, dlužníků. Zá, zájem dlužníků je de facto jednoduchý, aby nikdo nebyl motivovaný kontrolovat, jestli plní, co plně mají a aby to celý proběhlo. To znamená, znamená, že my si myslíme, že dlužník má pro podobu celého toho insolvenčního řízení být vystaven relativně přísnému a motivovanému dohledu insolvenčního správce a věřitel má mít možnosti, má mít jasně, jasně vyspecifikované okolnosti, ve kterých se může obrátit na soud, že se domnívá, že ten dlužník je porušuje, aby ten soud v průběhu toho insolvenčního řízení to odlužení zrušil. A když říkáte, že ta senátní verze je v podstatě posiluje práva věřitelů, jak mi můžete vysvětlit to, že věřitelé nebo ti zástupci věřitelů, jejich hlasy se dostávají vají do médií podporují spíše tu sněmovní verzi. Protože ti to věřitelé jsou uh v dogmat. Uh, řada z nich jsou právníci. Právníci jsou zvyklí často uvažovat v rovině viny a trestů a nedokážou na to nahlídnout ekonomicky. Uh, řada ekonomů, ať už to je bývalý viceguvernér České národní banky, ale jiní pravicoví ekonomové jasně říkají, že to odlužení máme přijmout. Uh, zajímavé je, že v západní Evropě, v Německu, v Rakousku, všude uh, to odlužení bezbariérové uh, přijímaly pravicové vlády. Tady se nejedná o nějaký levicový koncept. Uh, jde vlastně o něco racionálního a z ekonomického hlediska, když to nahlédneme, tak to je výhodné pro všechny. On totiž, ten senátní návrh, který teď bude posuzovat sněmovna, neruší, jakoby, on jakoby posiluje, vyspecifikovává ty práva těch věřitelů a po, po, povinnosti toho dlužníka, jak už jsem řekl, a jenom mění to, že ten dohled má být intenzivně vykonáván během celých pěti let, a ne až po pěti letech. Na konci, kdy ten soud nebude mít žádný podmínky. To znamená, že fakticky skutečně ten uh, systém je Tak ale, Pardon, pro ona i ta sněmovní verze přece počítá s tím, že insolvenční správce po celou dobu dohlíží na to, jakým způsobem se dlužník chová. To no, tak přece je. Já myslím, že není. Uh, protože ten insolvenční správce má paušální odměnu. Teď si to veme čistě ekonomicky. Uh, máte... Ale paušální odměnu pardon, má přece i v té senátní verzi. Paušální odměnu má. I v té senátní verzi, ale my uh, pod, musíme myslet na to, že máme tady správce insolvenčního a když on nebude konat, jak konat má, tak věřitel v zájmu své pohledávky má mít jasně, uh, jako jasné vodítko, co sledovat a kdy se obrátit na soud, že se domnívá, že uh, ty jeho práva jsou de facto uh, dostat, ne, nejsou dostatečně ošetřena. V tuto chvíli tam je jenom formulace, že ten dlužník musí plnit ty podstatné povinnosti, ale uh, není tam uh, nic o nepoctivém záměru, respektive není tam specifikovaný ten nepoctivý záměr, není tam uvedený to, že musí vynakládat veškeré úsilí. Teď toto všechno tam je a je to důvod pro zrušení toho insolvenčního řízení v průběhu. A co je důležité, věřitel je účastník řízení a z definice toho zákona. To znamená, věřitel se ne skrze insolvenčního správce, ale věřitel jako účastník řízení se může přímo obracet na soud. On může navrhovat zru, zrušení toho odlužení. A to je důležité. Říká můj dnešní host, kterým je Daniel Hule analytik společnosti Člověk v tísni. Pane Hule, proč je podle vás podstatné, aby v zákoně byla možnost oddlužení i v případě, že dlužník nedokáže splatit svůj dluh? Ani těch 30%, ani méně, že zkrátka třeba nesplatí nic ze svého dluhu. A přesto by měl být oddlužen. Proč je důležité, aby to bylo? No, myslím, že docela hezká ukázka je už to, ta hranice těch 30%. Všichni berou jako bernou minci, že tady je nějaký kánon 30%. Ale kde se to vzalo? To se vzalo v, v roce 2007, když byla zahájena diskuze o insolvenčním zákonu. Zajímavé je, že v, to, v, to, v té době. 30% bylo považováno za, za morální hazard, za naprostou katastrofu, že se zhroutí naš, naše civilizace, ale 30% tehdy byla zhruba polovina uh, úspěšnosti v exekučním řízení. Mezitím se v důsledku toho, jak ten systém je špatně nastavený a jak, jaké chyby v něm byly, jsme se dostali do situace, kdy průměrná úspěšnost v exekučním řízení je 18 A najednou tady máme insolvenční řízení, které z podstaty má pracovat s nižší úspěšností, než je to exekuční řízení, protože jinak to nedává smysl. A my máme skoro dvojnásobnou hranici těch 30 To je relik z roku 2007, který nereflektuje vývoj vymahatelnosti práva a vymahatelnosti pohledávek po 11 letech. Ta, je zajímavé, že na západ od nás kolem žádná sousední země nemá žádnou hranici. Naposled měla hranici, měla hranici Rakousko a to jí zrušilo a ta hranice byla 10%. Rozumím, ale znovu se ptám, proč je důležitá ta nula? Proč je důležité, aby existovala možnost nuly? To, že to mají ostatní země, jistě to je jejich úprava. Ale proč je to podle vás důležité? No protože jde o to, že ten člověk můžeme mít, a, a bohužel teda do roku 2016 díky tomu, že tady neexistovala faktická regulace spotřebitelských úvěrů ani sankcí, tak máme běžně lidi, kteří mají milionové pohledávky a pro ně, když stanovíme 10%, 20% nebo 30%, tak se reálně nemají nikdy šanci dostat z toho odlužení. To znamená, že má po nějakou dobu být vyvinuto maximální úsilí, aby ten dlužník zaplatil, co zaplatit. Může a po té době uh, má být odlužen bez ohledu na to, kolik zaplatil. Samozřejmě je potřeba myslet na, na věřitele, takzvané nedobrovolné věřitele, to znamená ti, kteří se nemohli rozhodnout svobodně, že budou věřiteli a tam ty pohledávky uh, i podle zákona stávající o, i, podle to, uh, i podle té novely musí být uspokojeny ze 100%. Dobrá, ale vy tady hovoříte nebo zmiňoval jste ve své odpovědi to, že v minulosti neexistovala regulace půjček, že zkrátka díky jakýmsi divokým pravidlům, která tady byla, dnes vznikla řada dlužníků, jejichž dluhy narostly mnohem výše, než by to bylo přípustné v této chvíli. Nicméně vy ale prosazujete tu možnost nesplácení dluhu a přesto odlužení i do budoucna, přece i pro ty dluhy, které vznikají i za současných nových regulací. No samozřejmě, tak, jako to mají všude v civilizovaném světě. A... A velmi významný efekt tohoto opatření je, že to povede k větší odpovědnosti věřitelů. To, proč tady máme takřka 5 milionů exekucí zdaleka nejvíc na obyvatele v Evropské unii, je v důsledku primárně nezodpovědného nabízení služeb ze strany věřitelů. Nabízení půjček někomu, kdo je v exekuci. Někomu, kdo prostě ty půjčky nemůže splatit. Úplně běžné byly všude inzeráty, nenahlížíme do registru. Deklarace toho nezajímá nás, jaká je vaše současná ekonomická situace, my vám přesto půjčíme. To je neodpovědné chování. Já, někdo by řekl finančně negramotné, ale ono ve své době bylo finančně gramotné, protože i tak bylo ohromně výnosné. A máme ten důsledek, který teď tady vidíme. Dobrá, a když bych to vzala ještě z jiné stránky, z pohledu těch dlužníků, kteří své závazky hradí. Je to spravedlivé vůči takovým lidem, že zkrátka někomu budou dluhy úplně odpuštěny de facto. Já myslím, že určitě. Ať si ti uh, dlužníci, kteří uh, je hradí, přestanou hradit a upadnou do insolvence, přijdou o veškerý majetek. Tam je důležité, že ta novela oproti stávajícímu režimu, kdy uh, výbor věřitelů volí mezi tím, jestli se prodá majetek dlužníka, anebo bude, budou uspokojováni ze splátek, splátek uh, měsíčních, tak teď se speněží majetek dlužníka a věřitelé budou uspokojováni. Pokud někdo. Uh, je za, tak závistivý, že radši přijde o veškerý majetek a bude, a bude chtít být pět let v insolvenčním režimu, kdy mu je strháváno podle přednostní pohledávky skutečně ohromné, ohromné množství peněz. Jestli ten člověk vydělává 40, 50, 60 tisíc, pořád bude mít stejných, dejme tomu, 7, 8 tisíc korun za měsíc. Co si nemyslím, že je výhodné. Já také splácím hypotéku a ani ve snu by mě nenapadlo, že někdo, kdo půjde do insolvence, tak je na tom líp než já, který tu svoji hypotéku splácím, ale díky tomu také mám svůj barák. A teď mi řekněte, kolika lidem podle vás by novela insolvenčního zákona v té senátní podobě, tedy s tou skutečně možností ododlužení, i v případě nuly. Kolika lidem by tak tato novela pomohla? Já si myslím, že tato no, novela v, v, podobě, kterou vrátil Senát, dává šanci 100 tisícům. Já si myslím, že reálně 500 tisícům lidí, kteří v současné době nemají žádnou rozumnou ekonomickou, žádný rozumný ekonomický výhled, jak se ze své, ze své situace dostat. A to, kolik těch lidí do insolvenčního řízení nakonec stoupí, je otázka. Ten hlavní rozdíl totiž mezi tou senátní a sněmovní verzí, kromě toho, že ta senátní je výhodnější pro věřitele, je v tom, že se sněmovní verze umožňuje vstup takřka komukoliv. Kdo je schopen platit víc než 2000 měsíčně, to je ten nacherův pozměňovací návrh, takzvaný 1 plus 1. A, ale nedává jistotu, že pokud budou plnit všechny podmínky, které po nich jsou požadované, že na konci budou odlužení. Ano, protože ta sněmovní verze, abychom se k tomu ještě tady dostali konkrétněji, která má větší šanci na schválení, protože to je verze, kterou poslala do Senátu poslanecká sněmovna a to poměrně přesvědčivou většinou hlasů, tak tato verze počítá s tím, že po pěti letech člověk může být odlužen i v případě, že nesplatí 30 svých dluhů, že splatí méně, ale musí to být na povolení soudu a musí celou dobu řádně plnit své závazky, které má. Je to tak, nepopsala jsem to špatně. No, ne, závazky, které má. A co jsou ty závazky? Pokud na tak Své konci... povinnosti vůči, protože on musí platit zhruba ty 2000 korun, tak jak předložil ano. poslanec hnutí Ano Patrik Nacher, což znamená polovina toho jako odměna nebo úhrada za činnost insolvenčního správce a část splátky svým věřitelům. Ano, přesně tak. Problém ale je, že na konci je stanovena podmínka, která neplatí v průběhu. Ale ta podmínka nemá žádné žádné jakoby jasné defini nějaký definiční rámec. Jak ten soud na konci má posoudit, jestli ten dlužník vynaložil veškeré úsilí, když ve zprávách od insolvenčního správce bude, že všechno plní tak jak plnit má, tak to si ten soud povede nějaké zvláštní soudní řízení. Teď si představme situaci, že nám vstoupí do, té, do toho insolvenčního Během jednoho roku třeba 200 tisíc lidí. To se klidně může stát. A na konci, po těch pěti letech, ty soudy budou u 95 které, které nedosáhnou 30 posuzovat individuálně, jestli uh, vynakládali veškeré úsilí. Jestli někdo chce totálně zhroutit ten náš justiční systém, tak, toto, tak ta sněmovní verze je přesně krok tímto směrem. A nebo to povede k tomu, že ty soudy to pojmou absolutně formalisticky a nic přeskoumávat nebudou. Insolvenční správce uh, nic. Nenavrhnul v průběhu zrušit, já to schvalu a dávám razík. Tak, jak říkají někteří poslanci, ale potom tam jenom posilujeme formalismus české justice, který je velmi škodlivý. A tohle je ta největší výhrada, kterou vy máte vůči sněmovní verzi. A, ano, jistě, ono, A navíc to povede k tomu, může vést k tomu, že naprostá většina soudu to budou pojímat formalisticky a pak se najdou někteří soudci, kteří najednou začnou řeknou, ne, 5% se mi zdá prostě málo, to ten růžník se měl snažit víc. Ale nikdo mu v tom nebrání, aby takhle. U, to uvažoval a nepovolí to odlužení. A jak to, jak na, jakoby, když vysrovnáme tu situaci, ta nepředvídatelnost toho práva a různé podmínky podle toho, kde bydlím, tak jsou samozřejmě velmi nespravedlivé. Mimochodem, a co vy byste poradil lidem, se kterými pracujete, pokud by byla schválena ta sněmovní verze insolvenční novely, novely insolvenčního zákona? Poradil byste lidem, se kterými pracujete, aby šli do toho insolvenčního řízení, i když je na konci těch pěti let ona nejistota soudního rozhodnutí? My je budeme jasně důsledně informovat o tom riziku, ale budeme jim doporučovat do toho vstoupit a v případě, že ten soud jim to nepovolí, tak převezmeme jejich právní zastoupení, protože jsme přesvědčeni, že ta sněmovní verze je v rozporu s ústavním pořádkem a myslím si, že nejpozději u ústavního soudu to rozhodnutí zvrátíme. Říká můj dnešní host, kterým zůstává Daniel Hůle, analytik společnosti Člověk v tísni. Když lidé projdou celým procesem od odlužení a úspěšně jsou odluženi, jak složitý je pro ně potom návrat do normálního života? Těch případů není zase tak moc. Je to zhruba 35 tisíc lidí, kteří za celých 10 let byli úspěšně odluženi. Dobrá, kdybych třeba poprosila, jestli tušíte, jaké jsou zkušenosti v zahraničí. Kolik třeba lidí se skutečně do běžného, normálního života dokáže vrátit? No Musíme si uvědomit, že dnes máme v exekuci 863 tisíc lidí. Z toho 700 tisíc lidí má víc než dvě exekuce, to znamená, už splňují definici úpadku. Neznamená ne to, že ve všech těchto případech je pro ně ekonomicky výhodné jít do insolvence, ale rozhodně je to situace už obtížně řešitelná. To znamená, že se bavíme o velmi širokém vzoru. Populace České republiky. Uh, nejedná se o ten segment těch úplně sociálně nejslabších, kde vždycky riziko uh, recidivy ty dlužní, to znamená, že se odlužím a znovu si vezmu úvěr a podobně, uh, je. Na, je, je na jako to nějaké. se tak trochu ptám, k tomu i moje otázky míří, uh, aby se neděly ty případy, kdy bude dlužník oddlužen, na čež si vezme další úvěr a opět jej nebude splácet. No ale co znamená, že si vezme další úvěr, že mu ten úvěr někdo dá? Uh, my prosazujeme, a zase je to v rámci posílení právě Věřitelů, aby po poměrně dlouhou dobu, ideálně třeba 10 let, byla možnost vedení evidence, že ten člověk prošel odlužením, aby věřitel, který poskytuje nějakou službu, například půjčku, mohl se podívat, jestli ten jeho klient prošel odlužením, a pokud ano, tak prostě aby zvážili, jestli to není, ne, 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 k tomu nepřistupuje jako k rizikovějšímu případu. Takže zase to je ukázka toho, že my v žádném případě nejsme nějaký advokát chudých, který kope za, za ty dlužníky, ale usilujeme o spravedlivější systém. To znamená, aby věřitelé měli co nejvíce informací pro reálné posouzení rizika služby, kterou poskytují, ale aby to dělali. Takže se domnívám, že pokud takto bude nastaven systém, tak prostě člověk, který si bude chtít vzít bláznivou půjčku na, na Vánoce, tak by ji neměl dostat. A ten, kdo mu ji dá, no tak je to jeho hloupost a pak prostě o ty peníze přijde. Ale zkrátka nějaké konkrétní číslo nebo průzkumy, třeba, jak říkám, i ze zahraničí o tom, jaké procento lidí, kteří odlužením projdou, se dokáží vrátit do normálního života, taková čísla nejsou. Tak to srovnání je velmi složité. I v zahraničí, například v Německu, velmi podobný podíl lidí, jako je u nás, vstupuje do odlužení. 160 tisíc lidí ročně vstoupí do insolvence, což je osminásobek 20 tisíc, což je, co to je u nás. Problém je, že tam není tam je ořád méně exekucí a je to mnohem méně invazivní to vymáhání. Většinou ta řízení jsou kratší a méně zatěžující. To znamená, lidé se zadlužují i v zahraničí. Není to pravda, že by Češi byli nejnezodpovědnější, nej ale je fakt, že ta, to, jak tady nebyly regulovány podmínky, vedlo k tomu, a, že máme prostě tak strašné množství lidí v exekuci. Mimochodem, pomohl by tuto situaci nějakým způsobem řešit návrh, který se objevil v médiích. Je to návrh, který vychází nebo zazněl poprvé od sociální demokracie a sice myšlenka určité dluhové amnestie pro marginální dluhy, třeba do částky 100 000 korun, jak tuším zaznělo. Mohlo by to být řešení těch restů z minulosti? Já si myslím, že by tato dluhová amnestie narazila ústavního soudu. Nemyslím si, že to je správné řešení, ale neznám detaily tohoto opatření. To, co si myslím, že by mělo smysl, o čem by mělo smysl uvažovat, je amnestie dětských dlužníků. To, že tady bylo možné vymáhat po dvouletých dětech nedoplatky za popelnice nebo pokud tu zajízdu na Černo po dítěti, které jelo na Černo v šesti nebo sedmi letech, to si myslím, že je tak neuvěřitelně nemravné, že to snad nikdo nemůže obhajovat. A tam si myslím, že by skutečně akamnesty dojít mělo. Říká můj dnešní host, kterým byl analytik společnosti Člověk v tísně Daniel Hule. Moc vám děkuji za vaše odpovědi. Já děkuji za pozvání a přeji hezký den. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.